Den před inaugurací 21. biskupa litoměřického, jímž se v sobotu 2. března stal Stanislav Přibyl, pozvalo vedení města na radnici končícího biskupa Jana Baxanta. Ten byl ve funkci 15 let od října roku 2008. Karlovarský rodák Jan Baxant na toto období dle svých slov vzpomíná jako na krásný úsek života. Vše nejlepší a hodně zdraví popřáli dnes již emeritnímu biskupovi starosta Radek Lévy a místostarostové Alena Rožcová s Petrem Panašem. Hned v sobotu 2. března byl v litoměřické katedrále slavnostně vysvěcen nový biskup Stanislav Přibyl a stal se v pořadí 21. biskupem litoměřickým. Do úřadu ho doprovodilo společenství diecézních kněží, jáhnů, řeholníků a mnoho věřících spolu s biskupy ostatních diecézí i ze zahraničí. Z významné církevní a společenské události připravujeme podrobnou reportáž. Poslední zasedání zastupitelů přineslo obrat v otázce, jak bude město Litoměřice přistupovat k problematice sochy vojáka v Jiráskových sadech. Oproti původnímu návrhu usnesení, kdy zastupitelé měli pouze vzít na vědomí doručenou petici požadující odstranění pomníku nazvaného Čest a sláva sovětské armádě, schválili protinávrh zastupitelky Lenky Simerské. Ten je doplněný o rozhodnutí pověřit radu města, aby ve spolupráci s dotčenými odbory městského úřadu připravila záměr možného přemístění pomníku na vhodně místo a vypsala otevřenou uměleckou soutěž na nové umělecké dílo, které sochu vojáka v parku nahradí. Zároveň mají radní za úkol konzultovat stěhování sochy s nadací Proměny, která poskytla grant na rekonstrukci Jiráskových sadů dokončené v roce 2015. Zastupitelé dále radní pověřili, aby zjistili účetní hodnotu díla a také to, zda přemístění sochy nebude mít vliv na autorská práva k soše. Socha vojáka v Jiráskových sadech byla odhalena 3. května roku 1970 u příležitosti 30. výročí osvobození Československa. Zároveň měla oslavovat tehdejší přátelství československého a sovětského lidu. Po ruské invazi na Ukrajinu v únoru roku 2022 začala část obyvatel Litoměřic proti přítomnosti sochy protestovat a požadovat její odstranění. V této souvislosti vznikla i občanská iniciativa, která stojí také za výše zmíněnou peticí. Na letošní rok obec Křešice připravuje celou řadu oprav a investic. Pokračovat se bude například s domem služeb v ulici Černá cesta. Stavba byla v posledním lednovém týdnu předána zhotoviteli. Za 10 měsíců by mělo být hotovo. S tím souvisí také rozšíření chodníků a veřejného osvětlení od tohoto domu až do Encovanské ulice. Obec také plánuje vybudovat novou pozemní komunikaci a dvě parkoviště, protože je předpoklad, že k domu služeb bude klientela zajíždět osobními vozy. Jedno parkoviště vznikne přímo u domu, druhé vyroste u nedalekého dětského hřiště. Prvotní myšlenka byla, že tam vznikne kadeřnictví, manikura, pedikura. Na tyto služby to musíme i skolaudovat, ale předpokládáme, že hned po kolaudaci požádáme o rekolaudaci, abychom tady mohli zřídit zdravotní středisko, protože samozřejmě nám se podařilo se společností Scheller vyřešit to, že naše nová paní doktorka, která by tady měla, pokud všechno dobře dopadne, začít ordinovat někdy od května až od června, v tuhle chvíli probíhá výběrový řízení na krajském úřadu, tak bude zatím ordinovat ve společnosti Scheller, ale my chceme mít rezervu a chceme mít jistotu, že kdyby se v Scheleru stalo cokoliv, tak aby jsme pro ní měli zázemí i u nás. Takže budeme chtít, aby tento dům sloužil i pro zdravotní středisko, nebo jako zdravotní středisko. Investice bude potřebovat také místní základní a mateřská škola. Škola potřebuje zborovnu a obec se bude zaobírat také jejím vytápěním. Musíme řešit regulaci kotlů, protože ty kotle, ne že by byly staré, ale nevytápí úplně tak, jak bychom potřebovali energeticky úsporně, takže se tam musí vytvořit nová regulace a na to je potřeba i projektová dokumentace, protože ta škola je veliká, jsou to vlastně dva spojené komplexy plus ještě jeden externí mobilní buňky vedle, takže je to náročný. Schátrající budovy mandlu a bývalé prádelny v ulici Kolonie by měl vzniknout objekt pro sociální bydlení. Je to takový domeček, který je postavený mezi stávající zástavbou bytových domů. Hledali jsme nějaký nejvhodnější využití a abychom na to dostali dotační prostředky, tak jediná možnost byla udělat z toho sociální bydlení. To znamená, že i tento objekt, který léta chátrá, najde snad v případě získání dotačních prostředků svoje vhodné využití, aby celá ta ulice vypadala hezky a aby to i obci generovalo nějaký zisk.
Křešicích by měly během letošního roku vzniknout také dva signalizované přechody pro chodce. Jeden bude na místě stávajícího přechodu v Křešické Litoměřické ulici, druhý bude v Třeboutisích, kde se dočkají obnovy chodníku pro chodce. Hotový chodník v Nučnicích je potřeba zkolaudovat a chodníky se budou také budovat. V letošním roce by se mělo minimálně začít s chodníkem z Křešic do Záhořan. Obec tak čeká velmi náročná investice. Počítáme, že to bude zhruba okolo 10 milionů korun, a to z toho důvodu, že součástí chodníku bude muset být i opěrná zeď, která tam bude muset podržet ten svah, která rozpočtově vychází plus minus stejně jako ten chodník, takže 5 milionů opěrná zeď a 5 milionů bude ten chodník. Ale je to potřeba udělat, protože samozřejmě ta silnice tam je úzká, je ještě hodně do střechy, nebo do oblouku bych řekl. To znamená, že občané tam nemají kam uskakovat, hlavně když jsou objízdné nějaké trasy přes naší obec, to znamená, že silnice 2261 se uzavře, tak vlastně přes ty Záhořany jde veškerá doprava. A je to hrozný, je to nebezpečný samozřejmě hlavně i pro ty děti, které chodí do školy a tak, takže myslíme na to a budeme v tom dělat maximum, aby se minimálně letos ty práce zahájily, protože víme, že je to hrozně důležitý. Pokračovat bude také oprava Záhořanského kostela a cyklisté se dočkají nové části cyklostezky od motoristu Nučnice směrem na Lounky. V Keblicích se v roce 2023 narodilo 8 dětí, 6 kluků a 2 holčičky. Obec všechny slavnostně přivítala před několika dny. Noví občánci Keblic dostali dárečky a nechyběly ani květiny pro maminky. Pro děti máme připravené balíčky, kde mají nákupní vlastně kupon do drogérie v hodnotě 500 korun. Dále měli v balíčku dárky pro děti, včetně kostek, mají tam nějakou drogérii. A samozřejmě pro maminky jsme nezapomněli kytičku a dále ještě dostanou set nebo sadu fotek. Vítání občánků pořádají v Keblicích jednou ročně. Počet nově narozených dětí byste ovšem většinou spočítali na prstech jedné ruky, takže v tomto ohledu byl uplynulý rok pro obec nebývale úspěšný. Samotnou mě překvapilo, že ten rok 2023 byl celkem úrodný a těch dětí je teda hodně na naší obec. Máme tady Antonína, Zdeňka, Daniela, Jakuba, Davidka, Elišku, Teresku, Lukáše a Krištofa. Keblickým novopečeným občánkům přejeme do života hodně zdraví. Šťastným rodičům jen samou radost a žádnou starost s jejich malými poklady. Jubilejní 20. ročník Litoměřického loutkového festivalu bude velkolepý a uskuteční se od 9. do 13. března v divadle Karla Henka Máchy v Litoměřicích. Festival slibuje nezapomenutelný zážitek a 5 loutkových divadel a letos i zcela nový koncept průvodu v podání volného občasného sdružení akrobatů, známého jako Vossa Theatre. Průvod odstartuje ve 13.30 u Litoměřického divadla, zavede diváky do světa loutek v nadživotní velikosti a poutavých příběhů o přírodě a lidské existenci. Můžete se těšit na kombinaci akrobacie, živé hudby a žonglování. Dalším lákadlem festivalu bude jistě i Hurvínek a nezvaný host v podání divadla z Pejbla a Hurvínka. Představení proběhne v sobotu 9. března v 15 hodin. Nedělní odpoledne obohatí pověsti pražské a neb pohádky ze Staré Prahy, které předvedou Eva Hrušková a Zdeněk Rohlíček od 15 hodin. Víkendová představení budou doplněna o dílny pro děti. Pondělní, úterní a středeční představení jsou určena především dětem mateřských škol, nicméně v případě volné kapacity jsou vstupenky dostupné také pro veřejnost na místě. Děti se v tyto dny mohou těšit na pohádku o pejskovi a kotičce, Máša a tři medvědi nebo drak a moucha Bzd. Více informací o festivalu naleznete na webových stránkách městských kulturních zařízení Litoměřice www.mkz-ltm.cz. Večer plný ocenění a řada úspěšných sportovců. Tak vypadalo slavnostní vyhlášení ankety Sportovec Teplicka za rok 2023. Ceremoniál se uskutečnil v úterý 27. února v Zahradním domě v Teplicích. Anketu vyhlašuje Česká unie sportu.
Mně se ten večer moc líbil, jsem strašně moc rád, že se navázalo na tu tradici, která byla před zhruba 4 lety přerušena, takže se na to opět navázalo a mohli jsme spatřit dneska tváře těch nejlepších sportovců z našeho okresu. Jsou to opravdu leckdy úctyhodné výkony, které předvádějí. Takže mně se ten večer moc líbil, jsem rád, že jsem tady mohl všechny dneska vidět a část těch nových i poznat. Sport bývá součástí životu a někdy si říkáme, že ta mládež jako nesportuje a dneska jsme se dozvěděli a opět potvrdili, že to tak není, že je hodně sportující mládeže a to mě těší, protože je to jedna z priorit vlastně města Teplice dlouhodobě, podporovat sport mládeže a ty výsledky jsou úžasné. I v Teplicích si sportovci odnesli poháry v kategoriích týmu dospělých a mládeže. Cenu získali i nejlepší trenéři a jednotlivci z řad mládežníků a dospělých. Nejlepším sportovcem Teplicka se za rok 2023 stal šermíř Josef Balcar, který je držitelem titulu Akademický mistr České republiky a v současnosti figuruje na 5. místě v českém poháru. Nečekal jsem to, vůbec jsem nečekal, jsem šťastný samozřejmě nejenom za sebe, ale i za šerm Teplice a za šerm všeobecně. I v Teplicích se jedna výrazná sportovní osobnost zařadila do síně slávy. Jiří Černý nejstarší si odnesl ocenění za 59 let svého působení ve skocích na lyžích, ať už jako závodník a později trenér. Já jsem to dělal celý život, prakticky po návratu z vojny, co jsem přišel, tak jsem přestal já sám sportovat a začal jsem dělat trenéra těm malým dětem. Dělali jsme můstek a za celou tu dobu se tam vystřídali několik generace těch dětí, které byly různě úspěšní, postupovali i do republikových soutěží, vozili medaile. Další vyhlášení sportovce roku Ústeckého kraje proběhne v Děčíně a v Lovosicích. Celokrajské kolo se pak bude vyhlašovat v Lounech ve Vrchlického divadle v pátek 22. března. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Filipi. V pondělí 26. února proběhlo v Městské knihovně Štětí listování v paměti. Akce určená nejen starší generaci se těší velkému zájmu a účastníci rozhýbají jak své mozkové závity, tak i bránici. Jsou tam taková matematická cvičení, hledání předmětů nebo vytváření slov na různá písmena, taková všeho chuť. Pak jsou tam ještě obrázky, které se učíme malovat s oběma rukama třeba, nebo tak různě. Určitě to pomáhá procvičovat paměť, to je potřeba dělat. A ještě u toho i legrace. Kurzy paměťové terapie se ve Štětské knihovně konají pravidelně každý měsíc. K účasti stačí jen tuška a dobrá nálada. Tak pokud se chcete také zapojit, přijďte do knihovny 11. března od 4:30 odpoledne. Hledáme hvězdu masopustu. Litoměřicko 24 vyhlašuje soutěž o nejhezčí masku letošního masopustního období a maškarních bálů. Posílejte své fotografie nebo videa z vašich akcí do komentářů pod příspěvkem na facebookové stránce Litoměřicko 24 nebo na e-mail info@ustecko24.cz. Do předmětu napište slovo masopust a k fotografii či videu přidejte krátký popisek, kde byly pořízeny nejpovedenější a nejoblíbenější masky z veřejníme v regionální televizi Ústecka a zařadíme do ankety, ze které vzejdou hlasování čtenářů 3 vítězové. Ti se mohou těšit na ceny, které do soutěže věnují farmářské dobroty, Bimbo Café Litoměřice a Litoměřicko 24. Vítěze vyhlásíme a soutěž uzavřeme před Velikonocemi.